Hele, to taky žila máma. No. Tady máma a Bruno, natáčíme stejné videjko jako Arianka a tady. Protože máš rád Taryho a Arianku. Takže dneska jdeme do zoo, takže... A kde jsme? V zoo. A koho tady máme? Koho tady máme, Bruníku? Medvěda. Medvědy 2 dokonce, viď? Jo, 2. A kde jsme? Kde jsme, Bruníku? Jsme V zoo, viď? A tady na opičkách. Jo. Ty jsou úplně mega roztomilý, viď? Jo. Tě píchla? Jak se to tady jmenuje? No. To se jmenuje zoo chleby. No, tak to řeknu babice, že jsou chleby, tam, že mě jsou chleby. Štípla osa. Jo, a oni jsou neplakali. Hele, máme tady už nosí medvědí. Hele. Dělal jsi, jak skákal? Mhm. A jsme v zoo, jupí. Opiťáku, pojď sem. Bruníčku? Zamáváš mi teda na videjko? Tohle je tvůj svíčil. Hlavu nahoru a dělej, co tě baví, s lidma, co tě baví, starý nebo mladý, more nic tě nezastaví. Celý víkend, problémy a starosti mám víš kde. Úplně vyhlabaný. No a to jsou delfíni, jako měla Arianka, viď? Ne, tenhle je úplně vyhlabaný. Bruníku. Zahlabaný. A tenhle je nejvíc zahlabaný. A ty tam takhle skáčou. Mám. Tak jenom takhle jim ho ukaž, no, novýho kamaráda. Tak jak se jim líbil nový kamarád? Ukaž mi ho na video. Hodný kamarád.